Ahoj děti, podíváme se na geometrii stranu 23 a nejdříve si přečteme úvodní pergamen. Délku úsečky můžeme měřit v milimetrech, centimetrech nebo decimetrech. Tady je napsáno délka úsečky AB rovná se 10 cm nebo délka úsečky AB rovná se 1 decimetr. Aha, 1 decimetr rovná se 10 cm pojďme si to ještě jednou ukázat na kouzelnou tabuli. Tak Matýsku, co mi zde ukážeš? Ještě jednou si to přečteme. Délku úsečky můžeme měřit v milimetrech, centimetrech nebo decimetrech. Tak to mě to vysvětli blíž. Tak co mi teďka ukážeš? Aha, takže tenhle ten malinký díleček je 1 mm. Pokračujeme. A když si jich dám 10 vedle sebe, mám 1 cm. A když si dám 10 cm vedle sebe, tak mám 1 decimetr. A 1 decimetr je dlouhá tato úsečka. A o této úsečce AB mohu říci, že měří 10 cm, ale to je současně 1 decimetr. 1 decimetr rovná se 10 cm, 2 decimetry rovná se 20 cm, 3 decimetry 30 cm a tak dále až k třeba k 9 decimetrů. 9 decimetrů rovná se 90 cm. Už to chápu a i hned si to procvičím na cvičení 1. Přečteme si zadání. K řešení následujících úkolů použijte sešit na rýsování. Takže si ho otevřete potom a my budeme rýsovat sem. Přečteme si zadání A. Narýsujte úsečku EF, která je dlouhá 1 decimetr. Délka úsečky EF rovná se 1 decimetr. A vedlení úsečku GH, aby platilo, EF je shodné s GH, čili to znamená, aby byly stejně dlouhé. Ale k tomu se dostaneme za chvíli. Nejdříve úsečku EF zapíši si EF. Délka úsečky EF rovná se 1 decimetr. Vezmu si pravítko, narýsuji přímou čáru, raději delší, pravítko odsunu, narýsuji jeden krajní bod, v našem případě E, pravítko vrátím, ke krajnímu bodu přiložím nulu, no přesně, tak, a hledám druhý krajní bod, který má být vzdálený 1 decimetr. Tady. Ne, to jsou centimetry. 10 centimetrů rovná se 1 decimetr. Takže to bude zde u desítky. Kratičká čárka. Odsunu pravítko. Prodloužím a označím. Narýsoval jsem úsečku EF, která je dlouhá. 1 decimetr. A já mám narýsovat úsečku EF, vlastně GH, která má být schodná s úsečkou EF. Co to znamená? No, schodné znamená, že délka úsečky EF se musí rovnat s délkou úsečky GH. Čili jestli EF měří 1 decimetr, tak Úsečka GH musí také měřit 1 decimetr. Takže ještě jednou: přímá čára, odsunu, krajní bod, raději odsunu déle, ne 6G. Tak, přiložím nulu vyhledám 10 cm, což je 1 decimetr. Kratičká čárka, prodloužím bod a pojmenuji, pojmenuji H. Tak, máme všechno. Ano, ano, ty jsou schodné. Takže fajn, už umíme narýsovat úsečku, která měří 1 decimetr.